And I can't wait so we can break apart the heat. Me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I know. Nazdar lidi, já jsem Kulbice z Nanokup, kde nás vítám úplně dobře. A dneska vás vítám u prvního dílu z červeného Minecraftu. A dneska je tu společně se mnou Altík. Čus. My jsme tady to video už točili s Hanýskem, protože Hanýsek s náma taky samozřejmě bude točit, ale jakoby udělali jsme si spolu Twilight Portal a tak, jenom jsme v tom videu těžili, jenomže to video mi nějako Camtasia pokadila to video, protože bylo moc dlouhý a ono to nebralo už a proto se to takhle udělalo. A právě že, když prostě to video skončilo, tak prostě z ničeho nic, nějakým asi bugem, tak se nám prostě proboural ork do baráku a zničil nám docela dost truhel a tak. Takže pokud vám to nevadí, jak jsme si vrátili jenom zpátky naše brnění, protože já jsem u toho umřel, takže za to už se hrozně moc omlouvám, už se jakli givovat věci příště nebudem. A Altovi jsem dal to samý, co měl Hanýsek cca. Takže tak. Diamanty samozřejmě jsme si negivili, ty jsme fakt šli poctivě těžit, fakt nekecám. To jsme negivili. Což mi asi teď věřit nebudete, poněvadž jsem vám říkal, jak jsme si givovali věci, ale doufám, že mi to uvěříte. A já si tady chci vycraftit boomerangy, dva diamantový. A tady Alte, to by dám moje dva železn, ochraňuje. Děkuji ti moc. Dobrá vílo. A my jsme se rozhodli, že poněvadž jsme s Hanýskem chtěli jít do toho Twilightu, tak jsem se rozhodl, že ho odpůjdu nakonec Altem, takže tak. Takže jdem do Twilightu, Alte. Okay. Ten Twilight portál byl úplně jednoduchý, prostě jsme dali 4 vody okolo toho kytičky a hodili jsme do toho diamant. To je všechno. Ano. A musím upozornit, že prostě tohle brnění, co máme na sobě, je mega epický. Jo, vypadáš jak epický mák. No právě. Nějaký pravěký týpek. A ten nejvíc hustý? Jdem. Ty už tam jdeš? Ne, ty už tam jsi. Já jsem tam. Super. Máme to trošku horší, že i hned jo. Jak se spawneš, jsme v temném dungeonu, co jsme nevychytali a musíš jít i hned po torčkách pryč do takového světlýho. A pak už je to v pohodě. Ne, oni mě tam ty typci schodili na zpátek. Dobré, jsem tu. Super, a utíkej hned po torčkách. Já už jenom nemám jídlo, ale v pohodě. Já mám něco málo. Tak jo, jdu po torčkách, jo. Po případě potom se porně, já se pokusím. O, tady jsou světlušky. Já se bartnu, protože nevím, kde jsi. Jasně. Já jsem měl ještě tak hlíny a měli jsme tak koblu a tak, ale ho nevadí. Nevadí, no. Jinak omlouvám se, kdybyste slyšeli mýho bratra. Jo, pěklo si to. Je ta světluška vždycky, když se položí, jak svítí. Super. Když si potom můžeme udělat takovou svítilnu. Jasně. Světlušky. Jo. Se rozvíjí platí. A my bychom mohli zkusit na nějaký dungeon dneska. Ty krásu, jsme našli to nejhorší, co jsme mohli najít na začátku. Jo. Nejlítající Pegas. Hele, nemáš pro mě nějaký jídlo? Já jsem našel ten kořínek. Jo, super. Já bych možná Torchberries. To docela dobrý jít těžit, ale nevím, jestli to má cenu. Hele, v Twilightu to určitě má cenu, v Twilightu tak. To jsou dost zajímavý ty rudy a tak, kde se najít dost dobrý věci v Twilightu. No hlavně krásu. V Twilightu. Prostě tady je to mnohem víc, že jo, těch rud. Na tu asi nemá cenu chodit, což? Hele, je to nejjednodušší boss. Nejjednodušší. Já jsem že nejhorší. Nejjednodušší. Každopádně dáš mi jídlo. Já nemám krumpáč do pčic. Ach jo, mě se to nechce mu... Ach jo, já si ho fakt budu muset givnout, já se hrozně omlouvám, příště už fakt givovat nic nebudu. Já vám to tady ukážu na video, že si prostě beru jenom ten krumpáč, nic víc. Protože jako bez toho krumpáče jako já nevím jestli... Ale nejdřív na něm půjdem bumerangama. A dáš mi jídlo? Jo, to je všechno co... Tak nějak ještě mám jedno kuře a dvě kuřata super. A steak. Tak pojď na ní. Tak jo, jdem bumerangem nejdřív. Jo, on co mi zase. Ale není to nic jednoduchý. Ho. My zatím musíme mířit na hlavu. Ty říkáš, že to je nejjednodušší boss? No je. A ty říkáš, že to je nic jednoduchýho. What the fuck, ono to jako... na mě zautočilo. Píp. Je to hard, že jo, ale je to nejjednodušší. Jo, našel jsem to. Mám už to pírko.
tak to asi vypadat neměl. Já jsi zabil. Zabil jsem jí. Tak jo, mám to. Přety. A ty máš ten můj nožík, takže. A ty věci svoje nevíš? Táma. Táma někdo to budeš mít. A wow, máme tady Naga trofej. Trofej. Která vypadá nějak takhle. Je to jenom hetka. Ale nevadí, vypadá to dost pěkně. A na hlavu si jí dá, nemůžu, škoda. A jinak asi nic moc nějak. Mám tvůj nožík. Jej, ten chcu. Dávaj ho sem. Super. Jinak já se kouknu, jak se kraftí ta mapka. Normálně nožík, byla nožík a sekera, tak byly jediný dvě věci, co nám zůstaly po orkovi, jak na nás zautočil. Máme glowstone, nemáme co? Nemáme, ještě nemáme portál do nedru. Nevíš, jak získat glowstone, aniž bychom šli do nedru? Z dungeonu, tady v Fireway. Yeah. Já bych asi udělal to, že bych to asi možná kapnul a zkusili bychom najít takovou tu věž s králem a zkusili ještě dneska ji aspoň trošku vylútit popřípadě. Ale, no ale každopádně nezabijem, ale můžeme to zkusit. Můžeme ji zkusit aspoň vylútit, protože bychom získali dost dobrý věci. Protože jsou kolikrát enchantovaný fakt. Jo a máš waypoint u portálu? Já se asi ztratil už. Takže ho nemáš. Asi ne. Takže já doufám, že se vám to video líbilo, bohužel se hrozně moc omlouvám, ale my jsme společně s Altíkem dokázali zabít ještě tohoto bose, tohoto jsme dokázali zabít, jenomže prostě záznam se mi v Kamtázii rozbil. Já prostě nevím, co s tou Kamtázií je, dost mě to naštvalo, když jsem zjistil, že se to nenatočilo, hodně mě to naštvalo. A doufám, že mi to teda aspoň věříte, že jsme fakt tohoto bose zabili. Tu Nagu máme tady a tady máme tohle z toho bose, z tý Naga těch šupin jsem si vykraftil tohle z toho brnění. Jehož crafting vám teďka hnedka ukážu. Tady vidíte, je to prostě z těch 8 šupin. Takže to jsem si samozřejmě vykraftil a já fakt hrozně moc se omlouvám, že ten záznam se mi nenatočil, ale prostě já to neovlivním. To bohužel prostě Kamtázie a moc se omlouvám. A jiný program mi to nenatáčí, takže se fakt omlouvám. Takže snad doufám, že mi to budete věřit. V nějakých dalších dílech bychom na toho bose šli znova, aby po případě jsem tu hold korunu zbořil, i když jsme ho fakt vážně zabili doopravdy. A dali to tady znova. Takže tak a ještě v tom díle jsme si na konci vykraftili takhle ty vitrinky, tady jsme si dali ještě jednu špinu, jedna nám ještě zbyla. A získali jsme v tom dungeonu hrozně věcí. Tady to vidíte co a získali jsme různý poušny a tak u toho bossa, fakt různý věcí, fire charge a tak, fakt dobrý věci celkem dost a moc se omlouvám, že se to nenahrálo, ale fakt já to ovlivně nemůžu a moc se omlouvám a doufám, že vám to potom vynahradím tím, že v nějakých dalších dílech půjdeme znova na toho bossa a potom budeme i najít Berana a tak, takže to by bylo ohledně tady toho videa všechno. A ještě bych tady chtěl hodím tady ještě obrázek od fanouška, který mi vytvářel. Já jsem na ten obrázek úplně zapomněl, až po dotyčení jsem si toho všimnul, ale dobrý, že ho jsem teďka hodin, tady teďka ho někde uvidíte na obrazovce. Byl takový obrázek od fanouška, takže mu moc krát děkuju. A takže to by bylo asi tak nějak všechno. Myslím si, že samozřejmě Čarovňák už zase brzo vyjde a tedy já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud to nezajíte, like, komentář, odběr, já se vám samozřejmě budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj!